2 měsíce staré video, co takhle to rozjec? Jde mi to! Pane bože, jsem to prohrál, děkuju moc! Teď! Ano, přesně tak, to jsem chtěl! A přežil Megamináč a je to na věži, paráda, dámy a pánové! Zkus 8 sekund do konce 300 HPček, doufám, že nemá raketu nebo lightning. Prosím, good game! Je to tam! Právě jsme udělali první útok na 4000 pohárů. A máme tu legendu. Zdárek párek lidičky, tady je Petrášek a vítejte u dalšího Let's Play Clash Royale číslo 3. Ano, zase opět po měsíci, ale má to svůj jeden důvod. Čekal jsem na dvě důležité věci a ty se splnily. Dámy a pánové, konečně jsem dosáhl 4000 pohárů. No, mohlo to být už dřív, to přiznávám. Ostatně můžeme se kouknout na svůj profil, počkat, jo, to byl inbox. A můžeme se kouknout na svůj profil. Já tady vůbec jsem v ranku neútočil po té, co jsem zdolal 4000 pohárů. Vidíte, že za 4000 pohárů jsem dal 2000 vidů, což je pro některý hodně, pro některý málo, nevím. Vůbec nechci to nějak řešit, každopádně jsem rád, že už jsem dal 4000 pohárů. A tady vám právě prozradím, jaký deck to byl. A zkusíme si dát poprvé na 4000 pohárů i nějaký ten multiplayer boj a uvidíme, jestli se dostaneme výš, nebo zase Road to 3-5. Každopádně tady vidíte Executioner, to napovídá i na ten deck, říkám vám, že tady ten deck to není. To jsem vlastně používal na turnaje, co byly na playzonu a tak dále, takže možná se to proto tak započítalo. Call 13 zdraví Rainy, mistr České republiky, boss, prostě boss a Blacker Hacker, zdravíme všechny, no, tak aby byli rádi, že jo. Takže čus. Žádnou otvíračku jsem si ani pro vás nepřipravil, takže bohužel, každopádně je Epic Sunday, takže co donateneme? Donateneme Xbox. Koukněte se, že mi chybí ještě jeden Xbox teď už a jeden Executioner. No a teď si držte, dámy a pánové, kouličky. Nejlepší shop, co jsem mohl si kdy přát. Vidíte, tu máme tu Mega Miniona, určitě dokoupíme, chci ho mít už level 8. Nevím, jak archerky Valkyrie nehraju, kolik by nám to dal archerky, jenom 100 archerek, to mi stejně moc nepomůže. Jeden Executioner tu je a je to úplně superový, můžeme ho tedy zase dokoupit, určitě dokoupíme a máme tu legendu. Asi už možná všichni tušíte, co by to mohlo být. Love the Lock. Ano, legenda, Love the Lock, konečně jsem se dočkal, konečně první legenda na level 3. No já si myslím, že to nebudeme zdržovat, určitě dokoupíme miňáče. Kolik jich potřebujeme? 9. To znamená, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trošku zásek, nevadí. Takže máme na Mega Miniáče, moc nám to ani nevzalo, koukám. Koupíme jednoho Executioner za 1000. Krásný zvuk. A teď koupíme, dámy a pánové, legendární kartu do lock. Jsem velký laker, já vím, nejsem free to play hráč, prostě to musím kupovat takhle, že jo, přes shop. Miluju ty zvuky. Tak jo, máme rovnou 3 upgradery v jednom deku. Já si myslím, že to nebudeme zdržovat. Upgrade Love, Do Lock, pojďme na to. Do Lock level 3, máme ho tu, Petráček má Do Lock level 3. To snad ani není možný už. Tak jo, 10 jich zbývá na level 4 a 50 000 upgrade. OK, kolik nám zbývá? 31 000 execution level 5. Máme execution na level 5, super, a Xbox level 5, akorát máme na to prachy dost. Takže Xbox level 5, parádní. Možná ho zkusím v ranku, uvidíme, když tam mám ty upgradey, uvidíme. Takže to by bylo takhle všechno, další už asi nic tak nějak kupovat nebudu. A ještě Mega Miniáč, no jo, to právě využívám v tom deku, který vám za chvilku ukážu. Už jsem vám tady napověděl s Mega Miniáčem.
level 8, no a už to nebudu dále protahovat, je to tento deck, typický láva balloon deck, takže si s ním zahrajeme určitě v ranku a uvidíme, jak to dopadne. Jinak díky lidi, kdo mi dal, teď jsem si fakt ani nevšiml, že kdo mi dal Xbox, díky moc. Tady máme tedy ještě jednu česku z Playzone Mature Nightcapu 18, takže si ji určitě otevřem. Tam mě zajímalo, nebude jenom 18 karet, jestli se nepletu, tam je. Super, nic nepadlo, díky bohu, aspoň že tak. Nemáme tady ještě free česky, tady taky nic, šup, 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 dvakrát giant, super. Tak jo. Zkusíme tady s tím lava deckem dát první hru na 4000 pohárů, jdeme na to. Tak kopak nám to najde, nějaký Migup Ptoa Mosakra práce, doufám, že když má takový blbý jméno, doufám, že bude mít i blbý skill. OK, nemáme první lávu, což je škoda, vyšle na Mega Miniona takhle odzadu, level 11 to je. Level 3 princeska, nevadí, škoda, že nemáme zrovna ten lock. Vyšleme už lávu, máme plno elixiru, už nám přetýká. A jdeme na to. Tak jdeme. Máme Mega Miniáče level 8, takže zase o něco silnější, což je super a já nemám nic. Tady to zepnu, já nechci, aby mi zbytečně udřel. Jednou si hitne, ale jenom jednou. Pohoda, pohoda. Hlídám si to. Level 2 Ice Wizard. Dobře, dobře, nevadí. Nevadí. Dáme tam tohleto a rychle Fireball. Teď on tam něco pošle hroznýho sakra práce. Ale aspoň ten balon také zemře. Viděli jste to teď právě, viděli jste to, dámy a pánové, a on má šípy. Kdyby neměl ty šípy, ale jak to zabilo tu princesku a to všechno. Wow, no ty kokos. Good game, pokračujeme dál, máme zase opět lávu a jdeme na to. Ten lock mi chybí při tomhle boji, no ok. Jdeme s lávou odzadu a pokračujeme. Tentokrát si připravím i Fireball, protože ten Ice Wizard, ta princeska tam dělá svoje. A on jezdí tohleto, OK. Nevadí, nevadí. Tak. Tohle jsme ubránili docela úplně v pohodě. Já si myslím, že pohra klídek a tabáček. Mám připravený Fireball, takový menší kombo tam máme. Zkusíme to vyslat právě. Teď! Ano, přesně tak, to jsem chtěl. A přežil Mega Miniáč a je to na věži, paráda, dámy a pánové. Vypadá to, že to možná bude první výhra. Nad 4000 pohádů, ještě to nesmíme zakřiknout, pojďme, jdeme dál. Double Elixir přichází, připravujeme si tedy Tombstone. Teď nevím, jestli vyšla oponíka nebo ne, každopádně má oponíka, takže si musíme šetřit Tombstone. A jdeme opět s lávou dozadu a sakra práce, tady je golem. Tak to nebude moc dobrý tohleto. Dámy a pánové, tady to bude vypadat, že budeme muset jít na 3, protože Double Prince a golem, to nepochopím tohleto. Já jdu tedy rovnou push. Takhle odzadu a teď jdeme bránit, teď už to tam necháme, jak to je a jdeme na to. Tak jo, tady dáme tady skarmu, on ještě asi neví o naší skarmě, takže to tam nějak urobíme a vypadá to, že jsme to docela ubránili dobře, dáme tam ještě Mega Miniáče, tady dáme Fireball rychle, šup, paráda, sakra práce, ne. Zkus, 8 sekund do konce, 300 HPček, doufám, že nemá raketu nebo lighting, prosím, good game, je to tam. Well played. Takže dámy a pánové, právě jsme udělali první útok na 4000 pohárů. Máme golden čestku a pokračujeme dál. Já myslel, že hned spadnem, OK. 4000, opět new record. A já to prostě musím napsat. První boj nad 4K win. Super. Tak jo, jdeme další boj. Třeba dáme 4100, kdo ví. Každopádně tu máme týpka, Lee, klanu, nějaký rozsypaný čaj, dobře. První máme lávu, takže určitě toho hned ze začátku využijem. Takže položíme lávu. A uvidíme, jak to bude. Opět level 11, nevadí, nevadí. Level 6 epic, to už jsem, sakra práce, to už jsem dlouho neviděl. Aspoň, že máme to Mega Miniáče. A Royal Giant, tak to se mi moc nelíbí, tohleto. Tady dáme Skeleton Army, uvidíme, jak to půjde. Tak, Vička se zaměřila na lávu, což je dobře. Což je úplně dobře. A Fireball si teď musíme hlídat, takhle, a dáme to tam. Dáme to tam. Fireball, sakra práce, pojď. Fireball. Je to tam, Mega Miniáč si něco musí udřít, paráda, něco málo. Ještě jeden hit, nestihl to. Ale stále vede, no jo.
ten Royal Challenge, podle mě to hrají jenom lidi, co prostě si neumí zahrát deky jako no hate, jo. Si neumí zahrát deky a prostě od Royal Challenge tam máte vždycky jasno, že si dá nejméně jeden hit na věž. Každopádně pokračujeme dál, tady nějaký topstone, který vysadíme. OK, tady něco jako jede, OK, nevadí. Nevadí, tady dáme Skeleton Army. On si tam opět něco uzře, ale OK, co se dá dělat? Co se dá dělat? Level 11 Royal Challenge, toho fakt nesnáším. Tak Megamíňáč zbytečný takhle, no zbytečný, jako zbytečně jde do boje sám teď. Hod, co se dá dělat? Nevadí, pošleme lávu odzadu. Tak a tady jdeme s tímhletím a sakra, no tak to mám towerku down. Ano, to mám towerku down. Tak, ale neví o mém balónovi ještě zatím, takže to je docela pohoda. Sakra práce, tady to budu muset asi zepnout. Jestli tam nic zajímavého nemá, tak já nevím. Tak já nevím, já nevím. Tak, pojďme na to. Pojďme na to, pojď. Pojď ještě, měl si bouchnout. Ten kokos si měl bouchnout, ale myslím, že by to mohlo být vyrovnaný. Myslím, že by to mohlo být vyrovnaný. Tak, pojďme na to. On tam určitě dá opět lock, takže nesmíme se zahambit. Tak, aspoň nějaký hit tam dáme. Super, super. Tak je to 1-1, dámy a pánové. Tak, a nesmíme to nechat jen tak. Lávu odzadu. On teď nemá Royal Giant, tam musíme toho využít. A už má Royal Giant, jo? Pane bože. No tak to udělal velmi dobře, ale teď je náš čas. Teď to musíme nějak využít. 54 života na věži, to si děláte ze mě prdel. To si ze mě děláte už srandu. Pojď. Pojď, rychle vysadí Tombstone. Rychle vysadí Tombstone. Šup. Těsná bitva, škoda, že ten balón tam chcípl. No OK, tak první zase prohra na 4K, a to musí být, že jo. Dobře, Chippy, dáme ti tady Gianta, doufám, že nám to pomůže k tomu, aby jsme vyhráli další boj, takže jdeme rovnou další boj. A mohli bychom to tentokrát už jakože trošičku zvládnout. Dáme poslední boj a jestli tady to prohraju, tak já nejspíš asi skončím, protože já chci zůstat na 4K a chci mít nějaký legendární trofeje, protože ještě sezona nekončí, takže asi tak, no. Tak. Tady to vypadá na Gianta, doufám, typický Giant, princeska, OK, a doufám, že to nebude aspoň Grave. No, tak to jsem ještě zvědavý. To jsem tady ještě zvědavý na tohle. No, tady dáme aspoň Zep. Moc to tedy nepomohlo asi, jak to tak vypadá. A OK, tady dáme tady ze Skeleton Army na... princesku, takže ona si jednou udeřila, hold, co se dá dělat. Pokračujeme. Láva tady zezadu, aha, tak tady dáme Megamíňáče, level 12 komonky, to není dobrý. To není moc dobrý. Tak, Megamíňáč se o to postará. Na levé straně mi dal docela toho dost, no, hold, co se dá dělat. Zkusíme balón vysadit, co se stane. Tak, super. A jdeme na to. Sakra, no, on tam dal zrovna tohleto. Hod, co se dá dělat, ale balón se dostal na věž, což je super. Bum, ale ani vůbec to neudělal těm, vůbec nic to neudělal těm miňáčům, ale aspoň, že je data orka na jeden hit. Takže aspoň tak. Super. Tak, miňáč ještě na levé straně, trošičku takový menší damage. Tak, tady dáme tohleto. Šup. Tak, podáme Megamíňáče, opět on si tam něco dává. Ops, no, tak tu ta towerka bude asi po, to je jasný. A nevíte, proč mi nejde označit. Pro boha, prosím, nepište mi lidi. A je to zase v prčicích, no, spadlo mi to. Nejde mi to. Nejde mi to! Pane bože, jsem to prohrál, děkuju moc. Najednou mám lagy, děkuju moc. Good game. Odteď si odinstaluju Messenger a nikdo mi psát nebude. Jdeme dál, jdeme pokračovat.
Spadl jsem pod 4K a to nesmím dopustit. Já potřebuju víc jak 4K. Proč mi to děláte, lidi? Dobře. Vysadíme Tombstone. Pustý kombo, tam dám teda miňáče. Šup, šup. No, to jsme ubránili jako nic. Level 8 Wizard, OK. Tak, co teď? Vysadíme asi lávu. Šup. A šup, tady dáme Skeleton Army. Tak, paráda. A jdeme na to. Zkusíme si našetřit na balóna, ale on mi tam dal úplnou mega damage. Což snad ani není možný. No, uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Tady dáme balón, on tam vysadil barbariany, takže nemá teď elik, popřípadě na něco na vzduch. Tady dáme gamináče, ano, ops. Tak jo, aspoň že něco. Tak, fireball si opět minul, úplně zbytečně. Tak, něco jsme tam dali. A nebudu riskovat, nechci jít. Ano, on tam dal freeze, což je úplně superový. Tak a jdeme dál. Dáme tam tedy ještě 3 miňáče, uvidíme, co se stane. On tam dal tedy tohleto, OK. Něco jsme tam tedy udeřili na té hlavní towerce a docela i dost, takže že bych šel i na 3. Uvidíme, uvidíme, on má jenom Wizarda, že jo? On má jenom Wizarda, zkusme na něj dát zep. Bum. Stejně to nepomohlo, nevadí. Tak jo. Jdeme tady zase s lávou úplně odzadu. A uvidíme. Ale teď už ví o našem balónovi, takže jako to bude docela problém. Tak, trošku se mi to opět seká. Proč se mi to seká? Ach jo. Chcete nový tablet, hoši, donatujte. Tak. Super, dáme tam tohleto, dáme tam tohleto. Tak. Mohl jsem to trefit aspoň na toho Wizarda. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. No, aspoň že něco tam takhle nějak zůstalo. A bude to ještě zajímavý, no. Bude to ještě zajímavý. Tak. Ani si nehytne, dobrý. Vysadíme tam lávu. On teď bude používat freeze hrozně moc. Šup. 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 Tak, aspoň že tak. OK, nevadí, nevadí. Nevadí. My to musíme zepnout všechno. Pane bože. Mega miňáč na věži, prosím vás. Pojď, je to tam. Je to tam. Good game. Tak jo, máme plus 22 pohárku a silver chest, jsem spokojený. Dneska lidi, já už bych to dneska ukončil a uvidíme, co bude dál. Opět máme 4027 pohárů, tak jsme to nějak tak udrželi a necháme to být. Takže jo, to by bylo pro toto video všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam dát like, pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte tam dát like a odběr. U dalšího let's play snad už bude dřív jak za měsíce, uvidíme, co nevidět. Neskutečně jsem rád. Tak jo, Petráček se s váma loučí. No a říká, zdárek, párek. Here we go.